Tereza, číslo 6 Pochanová Andrea, číslo 10 Holková Radka, číslo 11 Minčová Bibiana a číslo 3 Jirová Veronika. Pojďme ještě na soupisku domácího týmu FC Slovan Liberec. Obrance máme číslo 77 hráčku Pížová Ivana, číslo 7 Černá Tereza, číslo 13 Černá Veronika, kapitánka mužstva, číslo 15 Košíková Kristýna, číslo 11 Sováková Nela, číslo 3 Dlouhá Karolína, číslo 14 Šušurová Valentína, číslo 8 Boriana Aneta, číslo 17 Kantarská Ivana, číslo 9 hráčka Kim a číslo 22 Antalová Lucia. Do druhého poločasu došlo u hostů ke změně FK Pardubice. První střídání hráčka číslo 5 Hlaváčová Veronika nahradila hráčka číslo 14 Kružíková Adéla a potom opustila hráčka číslo 11 Ninčová Bibiana a nahradila hráčka 17 Zikmundová Markéta. Dobře, dobře!
je, pojď! Pojď! Neotočí, neotočí! Ano, výborně! Desátá, druhá minuta utkání, vidíme třetí branku Slovanu Liberec. O ní se postarala hráčka číslo 22, Lucia Antalová. Stav utkání FC Slovan Liberec, FK Pardubice 3-0. Thank you.
blízko. Pokračuj hned. Zada, zada, zada. Vystřídáme
paní dozorčí s tím mužem. Šedesátá minuta utkání, FK Pardubice střídají, hřiště opustila hráčka číslo 6, Kochanová Andrea a nahradí hráčka číslo 7, Ličmanová Tereza. Thank you.
68. minuta utkání, v těchto chvílích dochází ke změně domácího týmu FC Slovan Liberec a rovnou dvojinu. Tak pojďme na to. Hřiště opustili hráčky číslo 7, Tereza Černá a hráčka číslo 8, Aneta Burjanová a nahradili hráči číslo 12, Bohatová Marie a číslo 24, Pouhová Šárka. Jenom stoj!
zajít Áďu, jdeme! Ajo, za ní jede! Ajo, taky pojď! Ajde, hlavu! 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 Ajde, hlav
75. minuta utkání, FK Pardubice střídají. Takže v 75. minutě FK Pardubice vystřídali, hřiště opustila hráčka číslo 12, Vejrová Aneta, a nahradila hráčka číslo 4, Němcová Veronika. Viděli jsme druhou žlutou kartu v tomto utkání. Viděla je hráčka číslo 18 FK Pardubice, Novotná Simona. Domácí tým FC Slovan Liberec střídá. Hřiště opustila hráčka číslo 11 Sováková Nova a nahradila hráčka číslo 5 Moťovská Michaela. Tak.
super! Dobře, Košo! Skvěle! Hodí balón! Pojď do souboje, do souboje! Tlak, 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 tlak! Znova, další, pojď! Majo, záda! Dobře! A pojďme ještě, pojď! Takže dámy a pánové, pojďme na to, na čtvrtou branku domácího týmu FC Slovan Liberec. O ní se postarala hráčka číslo 9, Kim. A teď pojďme na střídání. Právě tato hráčka vystřídala v 83. minutě. A nahradila hráčka číslo 19 Sandra Priberová. Ano! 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 Ano
hráčku, hoď na středu. A druhá strana hned. Zada, zada. Druhá. Ano. Dobře, to bude. Znova další bod. Rázi, nevystupuj, jste tam dvě. Tady je volná hráčka. Novej balón, útok, klidou, rozehraj, ano, to šede, ano, pojď Serčo, no, super. Hlavní rozhodčí Adam Kola Jana nastavuje o druhém poločase 1 minutu. Dobře.
těchto chvílích skončilo mistrovské utkání první ligy žen mezi Slovanem Liberec a FK Pardubice vítězstvím domácího týmu 4-0. Pojďme se podívat, padaly branky. 34. minuta, Karolína Dlouhá. V samém závěru v prvním poločasu 45. minuta, Tereza Černá, 2-0 poločas. V 52. minutě třetí branku střelila Lucia Antalová a v 83. minutě hráčka Kim. Takže dámy a pánové, než si pustíme vítěznou hymnu FC Slovanu Liberec, tak tu mám teda pozvánku. 24. dubna v 11 hodin dopoledne Slovan Liberec přivítá Duklu Praha. Tak přijďte pozbudit domácí tým.